Já jsem vlastně nejzdravější člověk v této republice. Jo, protože vy jste prošla komplexním vyšetření. No, samozřejmě, od hlavy až k patě. A jako když dokonce i paní doktorka na Kožním ve vojenské nemocnici mě dala razítko, genitálie, razítko, bum, bez chorobných změn. Bez chorobných změn. A? To víte, tohle je taková oblast, kde se člověk blbě vyptává. Jako. Tam samozřejmě, ale tak je to zajímavý. A že jo, paní Šárko? A nevím. Vy nevíte? No, pane ministře, dobrý, tak uklidnilo vás to, ne? Protože kdyby nakonec dobrý, no. Teda paní Jaroslavu vzali, tak je úplně v pořádku. Čiže vy mluvíte o nějakém tajemství, ale teďko tajemství jedno vylítlo ven? Ne. Kdyby ji vzali, tak je to v pořádku. No. No a vy teda hodláte postupovat tvrdošině v určitý armádě? Ale tak vemte si to tvrdošině, já jsem se jako občanka, já jsem vlastně dala i tady na radu pana ministra, odvolala jsem se. Odvolala. Samozřejmě. A to zatím je v běhu, to odvolala. To zatím je v běhu, teď to zatím někde běží. Co tomu říkáte, paní Šárko? Jako čemu? Že to někde běží, nebo... Je tady případu paní Jarky, ona by chtěla nastoupit k armádě a oni nechtějí vzít. Vypadá to, že proto, že teď je žena, předtím byla muž. Ale vemte si jednu takovou... Počkejte, já jsem se ptal tady paní Šárko. Co tomu říkáte? Já nic radši. Ale zmíníte to doma večer? No tak to dneska večer ne, my se dneska neuvidíme, ale zítra jo, proberte se taky to neuvidíme, doma. Ale v neděli to určitě proberu. Kdybyste, paní Šárko, měla nějaký kšeft třeba, jo, tak jako... Já vám dohodím. Ne, kšefty ne, no. Určitě. To bych ani nedoporučoval, ale tak chtěl jsem se zeptat, ostatně, jaký on je v tomhle ten premiér, pane Kinle? V čem? V takovýhlech věcech, když potřebujeme třeba tady pro paní Jaroslavu, bychom potřebovali vyřešit ten problém. Jaký on v tom je? Takhle pracovně. Protože paní Šárka ho neznám, on není doma, ale vy jste se na vládě. A pracovně je pracovní, ale já myslím, že paní Grosová má tady možnost. Tak paní Brokešová tady jasně prokázala svůj talent pro show business a paní Grosová v tom dělá. Tak ne, já se ptám vás, pane Kinle, co si myslíte? Kšeft, ne. Jaký je pan Gros jako premiér, jak je nakloněný takovýhle věci, kdybychom se na něj obrátili tady s případem paní Jarky? Nemůže s tím vůbec nic dělat, k tomu je odvolací komise. Ani já s tím nemůžu nic dělat. Jako, čili vláda je bezmocná. K tomu je lékařská... No teda, pane Kraus, zaplať pánbu, že vláda je bezmocná. Kdyby vláda měla rozhodovat o takovýchto věcech, to by to dopadlo. Se vždycky říká, pak se rozhoduje, jen to sviští, hele, ale... Jo? Vždycky se říká, to zaplať pánbu, že my do toho nemůžeme zasahovat, a zaplať pánbu, že my nemůžeme ovlivňovat, a pak se ovlivňuje a vyřizuje, to svišti a tady pro paní Jarku, když jsem chtěl domů. Máme celý vládě jenom jednoho doktora, to je paní ministryně zdravotnictví, to by to dopadlo opravdu. Cože? No, že ty ostatní nejsou doktoři. Čili máme jít na zdravotnictví? Ne, ale zdravotníci to musí rozhodnout, to znamená... Čili za Emerovou, jo? Ne. A ta tam asi dlouho nebude, ne, paní Šárko, co? Neříkal manžel doma, jak to najednou to vidí, nebo to. A vy přece můžete poznat některé věci jenom tak u jídla třeba, že najednou jí a najednou řekne, u jídla Emerová. Já nevím. My rozebíráme lepší věci než politiku teda doma. Ne, tady se musí rozebírat jako můj problém, rozumíte tomu? Ne, počkejte, ale já vám to tady vyřízu, takhle do toho neskákejte. A to neudělá tak, že si jako doma uleví. Ne, tak my se máme ještě pořád o čem bavit. Na třeba mluví ze spaní taky, ne? To nevím. Neslyšela z toho křičet nějaký ne, on chrápe, jméno? Ale nemluví ze spaní. Nekřičí nějaký jméno ze spaní? Ne. Nebo něco o preferencích, nebo... Poznáte to doma, když jdou preference dolů? Ne, my se fakt o tom nebavíme. Ne, ale poznáte to, jako... Že naštvaný třeba, nebo tak. Že přijde smutnější než jindy. Tak jindy no, třeba tak, vidíte, tak jak si to skáče domů a najednou jde úplně normálním krokem. No, oni většinou připadnou holky, takže ono to z něho spadne a je to v pohodě. Jako děti. No, jako děti. Já jsem selhal. Já jsem se lehl, že cestou ho přepadnou holky. Jaký holky? Čili přijde zrasovaný domů. To by se mu líbilo, no. A on má tu ochranku. A co jinak holky takhle? Asi... Moje nebo ty jiný? Nemyslím ty faninky takový, tak no ty moc, jsou, no, moc ty je afrodizi jako morčí. Co pak je? Já bych taky chtěl něco říct, jo. Děkuji.
o tom to právě je, když já tady od začátku říkám, jak já teď vypadám před tím národem. Vy vypadáte výborně. Já si skoro neumím představit, že jste byla chlap někdy. To máte, vidíte to? To máte jedno velký plus teda. Ne, vy jste rozená ženská. Určitě, samozřejmě. A vemte si to, co já jsem se na sebe z těch internetů dozvěděla, ty takový ty internetový anonymní pisálkové, který tam po nocích to tam na někde nebo v pracovní době. To mě bylo utajený do poslední chvíle, já jsem se třeba o sobě dozvěděla, že jsem kočko-pes. Jenom si říkám, kočko-pes. Hybrid taky říkají. No, samozřejmě. Ale vemte si jedno. Říkají politici, říkají hybrid. Nechte mě dokončit myšlenku, prosím. Ten si právě říká. Já nad všem vždycky uvažuji, třeba si to moc neberu, ale uvažuji nad tím. A pak jsem si říkala právě, no tak jako, to je celkem zajímavý. A tak jsem teda jela druhý den vlakem a takhle se šťourám cochu. Povídejte, to strašně zajímavý. A došla k jednomu závěru, třeba... Tam jsou lidi. No, třeba tamhle paní z druhé řady, třeba napadlo by vás někdy, no, kolik životů má pes? No, odpovídejte, paní. Nevíte, kolik má pes? Tak vemte si to, pane Kraus, vy jste chlap, vy jste něco standardní. Jsem chlap zatím, jo. To vím určitě. Jste standardní, jste normální, tak vám byl tady na tom světě přidělen jeden život. Jeden. Ano. Já jsem podle pana náčelníka generálního štábu, pana Štefky, něco nestandardního, to znamená nenormálního. Asi nenormální v tom, že jsem si ten život prostě upravil do těch svých rovných kolejí, kterým žiju. A to znamená, že mám dva životy. Pak vlastně není celou dobu nic a pak je až kočka, ta jich má 7, že jo? A když budeme teď odečítat, tak kočka, 7, kočko, pes, 6, pes je už jaký zvíře, tak kolik? Proč jste mě vybrala na psa zrovna? Že jste tady nejblíž, jo? Já nejblíž, no ale třeba mu nejsem tak podobnej, že jo? Tak já jsem si myslela, že třeba 5. No a tomu anonymnímu pisálkovi vzkazuju teďkom prostřednictvím tady toho pořadu, ať doplní tu 3 a 4, tomu možná ta inteligence jeho stačí, no a může to dát někam třeba do soutěže, třeba vyhraje nějakou cenu. Jasně, takhle, on ten pořad s váma bude asi ještě dlouho pokračovat, na rozdíl ode mě, který by se s váma dneska rád rozloučil a řekl vám, že se s vámi těší za týden zase nashledanou v pořadu Uvolněte se, a teď mi dovolte, abych přidal slovo naší paní Jarce. Uvolněte se, nashledanou.